Dobrý večer ještě jednou. Máme rádi taneční sport. Přemýšleli jsme o tom, jakým způsobem ho podpořit. Chtěli jsme se inspirovat, snažili jsme se inspirovat různými nadačními projekty, nadačními organizacemi a byli bychom rádi, kdyby vzniknul nějaké hnutí tanečního sportu a vzniknul nápad na Den Sport Family. My bychom ho tímto chtěli představit. Toto je naše nové logo. Já bych chtěl poděkovat Joleně, že přijala naši nabídku nebo naše pozvání být ambasadorkou Den Sport Family. Děkuji. Já jsem to udělala moc ráda, protože to je pro dobrou věc, ale ty by si měl vysvětlit, proč Dance Sport Family a co je vlastně jejím cílem. My bychom chtěli, aby všichni, kteří mají rádi taneční sport, aby nějakým způsobem podpořili organizaci, aby podpořili rozvoj, aby podpořili růst tanečních párů. My bychom byli rádi, kdybyste se stali členy naší Den Sport Family. Máme tady 2 sličné dámy, které už mají připravený první počin, kterým budete moci nějakým způsobem přispět. Si budete kupovat tyto výrobky, tak my výtěžek z prodeje takových podobných předmětů, jako je například vůně do auta nebo různé samolepky na auta, budeme střádat v tom našem fondu a jednou, 2krát do roka bychom se s ambasadorkou a v širším složení nějakým způsobem sešli. Vybrali bychom nějaký projekt, na který bychom ty peníze vybrané z prodeje takových předmětů chtěli alokovat. Čili podpoříme ty nebo tam, kde se ty peníze nedostávají, ale kde Dance Sport Family. Je to první křest, je to první vlaštovka, tak doufejme, že se nám bude dařit, že nás podpoříte a že tuhle myšlenku budete šířit i dál. Děkujeme.